Víte, mě je dneska jako trochu úzko. Já od rána jezdím po kraji a od rána poslouchám, že žijeme v zemi, kde lidé potřebují potravinové sbírky proto, aby neumřeli hlady. Tak to je výsledek vlády po 33 letech od sociálních demokratů přes hnutí ANO, ODSku, Lidovce nebo Topku. To je jejich výsledek, že tady máme 1 000 000 lidí v chudobě, že tady máme 2 000 000 lidí na hranici chudoby. A tím se tyhle lidi ještě chlubí a říkají nám, tak pojďme jako nakoupit a pojďme tím lidem pomoct. Já jsem to dneska udělala, než jsem jela tady za váma. A dělám to tak každý měsíc. Ale to přece nemůže být o tom. To je přece kapka vody, která spadne a rozplyne se. My musíme chtít daleko víc a vy všichni na to máte nárok. Není normální, že v zemi, kde pan premiér proto, aby se mohli poklonit do Bílého domu, je schopen utratit 500 000 000 korun za nesmyslné americké stíhačky. Není normální, že žijeme v zemi, kde banky mají 100 miliardové příjmy. Není normální, že proto, abychom poklonkovali Evropské unii a Německu, tak jim prodáváme naši levnou energii a naši vlastní lidé platí zisky ČEZu. Tohle už není normální a to musí skončit! A vy všichni jste důkazem toho, že to skončí, protože lidi toho mají set sakramensky dost. A jestli si tahle vláda myslí, že jí nějaké demonstrace neohrozí, tak budeme mít příští rok jedinečnou příležitost, kdy ty jejich pašalíky se pěkně zhroutí. A to budou všechny volby, které nás čekají. Ať už do Evropského parlamentu, tak do krajských zastupitelstev, tak do Senátu. Víte, co je mojím tajným snem a já moc nesním? Že uvidím obličeje Jurečky, Rakušana, Pekarové, Fialy po prvních volbách, které projedou tak, že je poženou vlastní! Ale to všechno můžeme udělat jenom my všichni spolu. To všechno musíme udělat my dole. Nesmíme to vzdát. Já mám poslední dobou pocit, že oni nás chtějí tak strašně otrávit, že si řeknou, že to prostě vzdáme. Že už to nemá smysl, že se s tím nedá nic dělat, že máme mít strach psát něco na Facebooku, aby u vás někdo nezaklepal nebo vás neudal. Konec konců ministerstvo vnitra má i kampaň na to, aby jsme se udávali navzájem, to tu pravda nebylo ještě. A všechno tohle ale vede k jedinému. Že nás v podstatě chtějí dostat do stavu pasivity. A každý z vás, kdo je dnes tady a vy, kteří se dnes díváte na tuhle akci, tak je důkazem toho, že český národ tato pětidemoliční vláda nezlomí. A já vám za to strašně moc děkuju. A protože jsem slíbila, že já nebudu dlouhá, protože jste tu slyšeli skvělé odborníky, kteří vám vyprávěli o jednotlivých tématech, tak mi dovolte jednu malou prosbu ještě do těch voleb. Protože smlouva s Američany, smlouva, která bere část suverenity naší země, byla schválena v poslanecké sněmovně i v Senátu a podepsána těm, který byl ustaven na hrad jen proto, aby dělal to, co se mu řekne, tak to prostě platí. A na 10 let si bohužel neškrtnem. Ale to, co můžeme dokázat, je, aby alespoň tady u nás, v Moravskoslezském kraji, ty americké základny nebyly. A můžeme to dokázat ale tak, že jim dokážeme, že umíme vyvolat krajské referendum. To vůbec není jednoduché. Ale prosím každého z vás, který tady nechce mít americkou základnu, aby nám přišel podepsat petici, která je tam vzadu, abyste si ji třeba i vzali domů, podepisovali ji vaši známí, přátelé, kamarádi, protože touhle petici umíme zabránit tomu, aby nedošlo k tomu, že se ten náš Mošnov těm Američanům v podstatě věnuje. A já bych moc chtěla poprosit každého z vás, abyste nám tím pomohli, protože je to velmi, velmi důležité. Já myslím, že tu nikdo z nás, co tady stojíme, americké vojáky nechce. Shodneme se na tom. Pojďme proto udělat všechno, aby to nebylo o tom, že je tu nechceme, ale že tady prostě nebudou a že krajští zastupitelé nebudou moct uplácet 100 miliony obce, aby jim na to kývli. Pojďme podpořit Petřvald a lidi z Petřvaldu, kteří chtějí žít
v normální krajině, nechtějí žádné obrovské lobistické huby a my tady nechceme americkou armádu, u které nevíme ani, co v těch skladech bude mít, co tam bude vozit a co se tam bude dít, protože tohle odhlasovali poslanci ODS, KDU, ČSL, TOP 09, Pirátů, STANu i Hnutí ANO. A to je neskutečná ostuda. Já chci suverénní zemi. Česká republika si zaslouží suverénní politiky, kteří nepolezou do zadku ani Bruselu, ani Spojeným státům americkým. A věřte mi, že tady takoví lidé ještě pořád jsou. Pojďme jim dát na to šanci, aby to zvládli. A vy všichni jste důkazem, že je nás víc a víc. A my to dokážeme. Díky!